kategórii Duma Tria s dvěma hůlkami jsou to jediné trio. To znamená, že takové trošičku oživení oproti těm to určitě ostatním sestavám. Jinak, co se... To trio vždycky je trošku něčím jiné, no? A určitě je choreograficky těžší postavit to. Jinak, co se týče práce s dvěma hůlkami, tak samozřejmě není to jednoduchá disciplína. Tak věřme, že se děvčata se svým úkolem popasují co nejlépe. Dračice Bystřice.